Ambiciózní plány na příští období mají v obci Velká Hleď sebe na Mariánsko-Lázeňsku. Investice v desítkách milionů korun výrazně vylepší stav některých komunikací. Obec Velká Hleď sebe na Mariánsko-Lázeňsku, kde žije asi 2200 obyvatel, dosud nemá ustanovené nové vedení. Výsledek voleb a především povolební vyjednávání zavedlo nově zvolené zastupitele do prozatím slepé uličky. Na dalším jednání zastupitelstva v prosinci přitom půjde nejen o to, kdo povede město v následujících 4 letech, ale také zda budou úspěšně administrovány všechny rozběhnuté i nové projekty. Obec v měsíci září podala žádost do ROPu na projekty, které byly v obci připraveny. Celkový objem finančních prostředků se pohybuje kolem 30 milionů. Jedná se o projekty týkající se dokončení komunikačních sítí na sídlišti v Klimentově, dokončení pravé části ulice Pohraniční stráže směrem na Mariánské Lázně a ještě dokončení některých místních komunikací. Tyto projekty předběžně prošly schvalovacím řízením. Má o nich být rozhodnuto do konce roku. V příštím roce musí obec projekty předfinancovat a dokončit je do října roku 2016. Obec větší část objemu peněz má v současné době k dispozici. Je ale předpoklad, že na nějakou částku si bude muset vzít překlenovací úvěr, protože podmínky jsou takové, že kompletně se to musí obec předfinancovat a vyúčtování bude prováděno až na jaře roku 2016. Ulice Pohraniční stráže je tepnou, přes kterou proudí hlavní část vozidel jedoucích do Mariánských Lázní. Její stav a způsob úprav byly dlouze diskutovány. Občané si stěžovali zaprvé na nekvalitní povrch, nerovný povrch a problémy s rychlou jízdou. K realizaci se přistoupilo až po dokončení úpravy propustku, který byl poddimenzovaný. Po zanesení nečistotami způsoboval časté rozlití potoka Schlossrbach do okolí. Na chodníky obec dotaci nezískala a platila je ze svého. Za obcí šly veškeré stavební práce týkající se chodníků. Komunikace, když budeme mluvit lidově, asfalt šel za krajskou správou a údržbou komunikací. V současné době je projekt před dokončením. Došlo tam ke zdržení, zejména na tom propustku. Podle informací z obecního úřadu bylo obcí investováno okolo 12 milionů a kraj přidal dalších 4,5.